Vyučil se zahradníkem ve Stádleci u Tábora. 1989. Protože byl z disidentské rodiny. O jiné škole nemohla být ani řeč. 2 roky pracoval v pražské botanické zahradě, kde se staral o středoevropské dřeviny. Stal se také produkčním v několika pražských galeriích. Rudolfinum, Behemoth, Nová síň, dělal nočního hlídače v divadelním ústavu, redaktora v nakladatelství Český spisovatel a Český rozhlas. V České televizi se podílel na pořadu Paskvil. V letech 1998 až 2001 studoval Pražskou akademii výtvarných umění. Publikoval v Lidových novinách, Literárních novinách, Hostu, Ateliéru, Mladé frontě Dnes a mnoha dalších. Prosadil se i v zahraničních denicích. Kultúry Vohkot, Finsko, Čas kultury, Polsko a v Kanadě. Mimo literární činnost se věnuje herectví, kde vytváří specifickou one-man show, kde přednáší své autorské texty. Pracuje také jako DJ. Zahrál si v několika filmech. Cabriolet, 2001, Der Wannsee Mörder, Německo, 2001, Das Foto, Německo, 2002, Tichá pošta, 2003, Tojen, 2005, Alois Nebel, 2011.